Virtuální realita. Solo. Zelená je tráva, fotbal to je hra. A ten míč kulatý, věc je záludná. Jestli nevíte, která zrovna bije, pak vězte, že jste si právě zapnuli Game Page, tedy měsíčník o počítačových hrách. Jenomže vy to asi tušíte a teď právě napětě čekáte, co vás čeká. Asi tušíte, že jednou z her, které vám dnes představíme, bude fotbal. V naší galerii vám nabídneme zajímavé české herní webmagy. S doktorem Preslem si zahrajeme tu nejdrsnější střílečku. A konečně si dnes pozveme známého pařana či přímo pařanku. No a na začátek se podíváme, co nám přinese budoucnost. A pro začátek nemusíme chodit ani tak daleko do budoucnosti. Velmi brzy by totiž měla být hra Hellboy. Tenhle původně komiksový hrdina je totiž špičkovým vyšetřovatelem v oblasti paranormálních jevů. Trochu jako Mulder, jenom s tím rozdílem, že Mulder opatrně přešlapuje za dveřmi tajemna, kdežto Hellboy už dávno vtrhl dovnitř a řádí tam jako hurikán. Ve stejnojmenné third-person akční hře se s ním dostanete do nejrůznějších prostředí bez ohledu na čas a prostor. Všude tam budete bojovat proti silám temna. Možná už koncem tohoto roku si budeme moci zahrát pokračování úspěšné válečné hry Commandos. V době největšího rozkvětu 3D her byl úspěch této 2D strategie překvapení. Prodalo se jí totiž přes 1 000 000 kusů. Opět se potvrdilo, že myšlenka vítězí nad modními trendy. Stejně jako v jedničce ovládáte elitní jednotku vojáků, operujících ve speciálních misích. Ty se už nebudou omezovat jen na Evropu, ale podíváte se také například do džunglí Asie. Dá se předpokládat, že atmosféra tajných vojenských operací ještě zhoustne, a to jednak díky lepší vizuální stránce, ale také souvislostmi s některými historickými událostmi. Puste mě! Okamžitě mě z toho dostaňte vy, ty rýtové! Na hraní počítačových her přece není nic nenormálního, že ne, pane doktore? Soldier of Fortune. Právě tato hra vzbudila v poslední době velkou pozornost. Co na to psychiatr a drogový expert Jiří Presl? Tady spíš jde o to, co je tam účelem, bych řekl. Jestli tam to střílení je vlastně jako sekundární doprovod nějakého děje, anebo jestli tam jde čistě jenom primárně o to brutální vyvražďování. Že? Potom je to o něčem jiném. Opravdu to může nějak negativně ovlivnit? Ne, já si myslím, že v drtivé většině případů ne. Ne. Můj názor je, že ne. Že v drtivé většině případů ne. Pokud to ovlivní, pak si myslím, že jde o dispozice a o patologii, jo. Pokud to ovlivní ve smyslu, já nevím, jako co myslíte slovem ovlivnit, ale... Asi máte na mysli, člověk pak vzal tu zbraň a šel do ulice někoho vraždit. To je nesmysl, že? Nebo teda nemusí to být nesmysl, ale byla by to naprostá abnormalita. Takhle, že bych řekl. To je, byť přece veškerá zábava, i třeba masová zábava, má mnoho společného s ventilací agrese, že jo. Když, co pak je lepší, když je stadion plný fotbalových fandů, který tam uplatňují agresi vůči ostatním, jo. A vy sám hrajete hry? Já hraju rád hry, ano. A co tak hrajete, když máte čas? Já třeba tohle to mě zase až tak moc nebere. I když třeba z těch akčních her, mně se líbí třeba ten Thief, což je vlastně taková, že jo, věc, kde principem je vlastně splnit ten úkol, aniž byste museli někoho zabít, že? Závislost na hrách, hlavně teda tohleto téma převozují odpůrci počítačových her. Hmm. A taky se to srovnává se závislostí na drogách a bere se počítač a hry jako droga. Co si to myslíte? Víte, já si o to myslím to, že kdo takhle, já to velice mám nerad, tyhle ty srovnání a kdo takhle mluví, tak v podstatě prozrazuje, že vůbec neví, co to je, jak vypadá osoba závislá na drogách. Jo. Prostě tohle to srovnává. Vůbec mluvit o závislosti, to je prostě naprosto laický pojetí problému, zjednodušení, veliký. Protože abychom mohli mluvit o závislosti, tak je tam potřeba vlastně si uvědomit, že ta osoba je v situaci, kdy podřídí veškerý mechanismy svého života v oblastech sociálních, zdravotních, na základě dlouholetého průběhu tomu faktoru, který tu závislost vyvolává.
Ten člověk prostě totálně podřídí celý svůj život se všemi jeho hodnotami, naprosto bez výjimky, včetně pudu sebezáchovy vlastně. Podřídí droze. Jo? A ten vývoj trvá nějakou dobu, do toho člověk nespadne ze dne na den, že jo, pochopitelně. Ale něco jiného může být třeba návykový chování, nebo problémové chování ve vztahu k nějakým zase faktorům. Můžu uvést třeba příklad návykového sledování televize, které existuje nepochybně, jo? Kde lidi prostě sledují televizi jedním okem vlastně periferně od doby spuštění až po dobu vypnutí vlastně někdy o půlnoci a ta televize, když není, tak jim chybí, co si jim chybí v životě. Ale ještě bych tady nemluvil o závislosti. Mnozí novináři přirovnávají hraní her ke gamblingu. Novináři, kteří o tomhle tom píšou, velice často zaměňují gambling a počítačové hry. Oni zaměňují vlastně výherní hraní a hraní pro nějaký prožitek ze hry. Jo. To jsou dva základní, naprosto rozdílné momenty. Jakmile tohleto čtu někde, tak se mě prostě zvedají chlupy, protože vím, že ten člověk absolutně neví, o čem píše. Že? Prostě existuje model hraní hazardních her různého typu. Od rulety, od karet, kdy prostě sedlák za první republiky prohrál Mlejn, že jo. No a s postupem elektronizace došlo k tomu, že jsou tedy automaty, že jo, dejme tomu. Kde principem je zkrátit ten mechanismus hry na minimum a odměnou je ten požitek výhry, jo. A něco úplně jiného jsou počítačové hry, kde nejde o, v podstatě nejde o to, o tu výhru jako takovou, ale jde o ten požitek ze hry. A proto ta hra je natažena vlastně na maximum, třeba na několik týdnů nebo na několik měsíců. Tak, a teď, když to máme povolený, šoupnem si tam něco ostřejšího, ne? Dlouhé roky vývoje, nelineární děj, přes 10 různých konců, obrovský svět, spousta bojů, magie a spletitý příběh. To všechno měla být Arca Terra. Ale bohužel není. Kdybych měl kvality této hry shrnout jedním slovem, zvolil bych slovo nuda. Žádné jiné slovo snad nemůže být ani výstižnější. Koncentrovaná nuda se na vás svalí z každé obrazovky této rádoby RPG adventky. Možná i četba Ulyanovových spisků může poskytnout více zábavy, než bezduché potulování po světě Arca Terry. Nad rámec této epesní nudy Arca Terra ještě překvapí velice nekvalitním grafickým zpracováním všech postav ve hře, neuvěřitelně nehratelným systémem soubojů a naprosto nesmyslným vývojem postav a neuvěřitelně těžkopádným ovládáním. Když ještě dodám, že Arca Terra obsahuje spoustu programátorských chyb a nedodělků, tak o této hře víte všechno, co potřebujete. I našeho dnešního hosta znáte pravděpodobně z televizní obrazovky nebo z kina. Je jím herečka a představitelka televizních princezen Míša Kuklová. Málo kdo ví, že Míša Kuklová je opravdová hráčka. Sedí tu už několik hodin a hraje a hraje a hraje. Míšo, jakou hru hraješ? Quake 2. Já teď nemůžu mluvit, mě to zabije. Když budu odpovídat nejoblíbenější hry, tak protože mám ráda horory a hry beru tak v podstatě jako filmy, tak mě táhnou do děje a to mě na tom baví. Ale horory, tak to je tahle ta hra, to je dost síla, to se jí hodně bojím. A takže dávám, ježiš, tamhle mě to zastřelí, takže dávám přednost třeba takovým těm, jako je Indiana Jones, kdy člověk vlastně musí přicházet na určitý věci, aby se dostal dál a nestřílí se tam. A ještě si na tom zdokonaluju angličtinu. Jak se s hraním dostala? Tak na rozdíl ode mě, můj bratr je počítačový maniak, opravdu strašně dobře s počítačem a umí, takže od něj dostávám všechny hry a on mě na to vůbec navedl a tak od té doby mě to baví. Jak je to dlouho? Asi tak 3 roky. A jak často hraješ? Ježiš, možná něco vraždí. Ono záleží na chuti, protože někdy, teď jsem třeba nebyla u počítače, proto jsem tak lačná, teď jsem nebyla u počítače už asi 3/4 roku, ale pak mám zase prostě, když dostanu nějakou novou hru, která mě hodně baví, tak ji hraju, dokud ji nedohraju. To znamená třeba celou noc? To znamená několik nocí. Kde jsem? Co říkáš grafice téhle hry? Ta
Tahle je docela pěkná, taková čím lepší grafika, čím je to věrohodnější, tím je to lepší, pochopitelně. Když to hodně připomíná skutečnost, tak o to líp, tohle je teda takový dost skutečný. A za chvíli bude po mně asi. Tady morduju. Je krásná, no. Ale zase tyhle science fiction prostředí moc v oblibě nemám, no. Působí na mě daleko víc hororově a potřebuji na svoji povahu něco pohodovějšího. Příliš se dokážu do toho vžít. Ale je to prýma, že to vymysleli počítače. I vy dostanete červenou kartu, pokud si teď hned nepustíte Euro 2000. Není sporu o tom, že sporty patří k nejoblíbenějším počítačovým hrám. A tak není divu, že blížící se datum mistrovství Evropy ve fotbale vyvedlo z jarní letargie nejúspěšnějšího producenta sportovních počítačových her. A hned z počátku musím prozradit, že se jedná o velice zdařilou sportovní hru. Vaši spoluhráči i protihráči oplývají vysokou inteligencí a na jejich počínání na hřišti je opravdu radost pohledět. Takže hlavně ze začátku, než se Euro 2000 naučíte bezchybně ovládat, budete svým počítačem řízeným spolubojovníkům hru spíše kazit. Urputné zápolení fotbalových týmů je podbarveno brilantním slovním doprovodem dvou komentátorů. Jejich připomínky ke hře jsou věcné a poměrně zdařile reagují na dění na hřišti. A ve sporných momentech si dokonce dovolí pochybovat i o výrocích rozhodčích. Zde je nutno také podotknout, že i když má hra poměrně komplikované ovládání, tak je přesto přehledné a s dávkou určité píle i zapamatovatelné. A jakmile vám přejde do krve, budete si moci na virtuálním hřišti dovolit nejednu parádičku. Slovo webmag vzniklo spojením web, což je síť, a magazín. Označuje tedy internetové magazíny. A v dnešní galerii si představíme některé z nich. Jedním z nejnavštěvovanějších webmagů, které se zabývají počítačovými hrami, je Bonus Web. Na jeho stránkách naleznete každý všední den alespoň 4 příspěvky, které se nějakým způsobem týkají her. Ať už jsou to novinky, recenze, návody, anebo nejrůznější kuloárové drby z herní scény. Čedičovi češtiny do her. Takhle zvláštně se jmenuje stránka, na které naleznete stovky updateů, po jejichž použití na vás vaše oblíbená hra bude mluvit česky. Počištění hry není jen záležitostí překladu, i když on sám o sobě je náročný, ale také proniknutí do systému a de facto nové otestování hry. Pod tímto paradoxně anglickým názvem se skrývá webmag, který se zabývá čistě českými nebo česky mluvícími hrami. Najdete tady nejen recenze, ale vše, co se kolem českých her šustne. Je příjemné vědět, že se někdo zabývá takovouto činností, byť by neslibovala velkou návštěvnost ani komerční úspěch. Posledním exponátem v naší dnešní galerii je stránka s provokativním názvem Kultura kriplů, která vznikla jako reakce na stejnojmenný článek v časopise Reflex, jež nás všechny, myslím tím počítačové hráče, de facto označil za duševní kriply. Stránka představuje svět z pohledu počítačového hráče. Co tě na hrách nejvíc přitahuje? Já to jako herečka obracím spíš k filmu, protože to je jako děj, který člověk nějakým způsobem ovlivňuje. Mm-hmm. Že člověk něco ovlivňuje, že to tak, ježiš, já jsem zase někam žuchla. Teď jsem zase někde pod vodou. To je hrozně taková tma. Za chvíli je po mně, už si můžem povídat. Jaké hry bys nechtěla hrát a proč? Takový ty hodně obyčejný chodičky. Já nemám ráda ty složitý, jako že se třeba začíná na nějaký planetě všechno budovat, ty armády a města. To je pro mě tak složitý, že to v životě nepochopím. A pak zas takový ty hrozně jednoduchý, já jim říkám chodičky, že tam panáček nějak chodí nějakýma prostředíma, špatná grafika, jen tak skáče, to mě nějak nebaví. Taky jste někdy chtěli patřit mezi báječné muže na létajících strojích? Také jste chtěli rozebrat každého ježka v kleci, jenom abyste nalezli plánek na stavbu tleskačova létajícího kola a mohli konečně létat?
A přesto se vám žádný z těchto snů nevydařil. No vidíte, a přitom je to tak snadné. Stačí si udělat pilotní průkaz nebo si zahrát letecký simulátor. Jak se člověk dostane k létání? Tak vlastně dneska se dostat k létání není tak obtížné, jako tomu bývalo dříve, protože už to není zakázané. Dneska vlastně, když člověk chce začít lítat, tak je to jednoduché, protože stačí si přihlásit do jakékoliv letecké školy v České republice a projít jednoduchou zdravotní prohlídkou. Může začít lítat na větroních, což je od 16 let, nebo na ultralehkých letadlech, v kterým zrovna sedíme, to je taky od 16 let. Nebo potom může začít lítat se sportovními letadly. Tam už je náročnost pilotáže obtížnější. K těmto letadlům existují simulátory, může se podle nich člověk něco naučit? No, k těmto letadlům, v kterým sedíme, jak už jsem říkal, je ultralehký letadlo, tak k těmto letadlům simulátory nejsou, ale ke sportovním letadlům typu například Cessna jsem simulátory viděl a myslím si, že simulátor k takovému letadlu je vhodný i pro výcvik pilotů. Pane instruktore, jaká je věrohodnost chování letadla? Věrohodnost chování letadla je docela dobrá, i když si myslím, že letadlo se ve skutečnosti chová trošičku jinak než na simulátoru. Ovšem ze zkušenosti z naší letecké školy můžu říct, že spousta žáků, pilotů, kteří se k nám přihlásili a mají určité zkušenosti, jak s létáním na simulátoru, tak z ostatních jiných profesí, tak můžu hodnotit, že simulátorem určitě nějaké kladné přínosy přinesl. Dá se to poznat podle toho, že už lidi vědí, jak to letadlo vypadá, jak se částečně chová a čím se ovládá. Co byste mohl simulátorům vytknout? No tak vytknout simulátorům, v podstatě si myslím, že to jsou dokonale udělané hry, ale i když je tam samozřejmě spousta věcí, které jsou shodné, naprosto shodné s opravdovým letadlem, tak myslím si, že ten opravdový pocit toho lítání tam není. A může tedy samotný simulátor pomoci začínajícímu letcovi při studiu letectví? Určitě, myslím si, že určitě, protože spousta věcí, které se člověk naučí na simulátoru, tak jsou opravdu totožné. A například, když lidé lítají podle přístrojů, jak my říkáme lidově podle budíků, tak aspoň se naučí znát a ovládat tyhle ty přístroje, i když samozřejmě ve skutečnosti se to ovládá trošičku jinak, ale ten princip toho fungování a ovládání je stejný. Co byste chtěli říct závěrem? Počítačové hry a letectví. No tak myslím si, že počítačové hry jsou pěkná věc, dobrá, zdokonalují piloty, i když je učí některé věci, které třeba potom se v praxi poznají, že nejsou zas tak dobré, ale přesto si myslím, že přínos jako počítačových her do letectví je docela dobrý a dokonce i spousta leteckých škol v České republice, který znám, zabývajících se teda menším letectvím, jako jsme my, tak tyhle ty simulátory k výcviku pilotů využívá. Víte, co mi na těch strategiích nejvíce vadí? Že velíte jen pár jednotkám. Ale my chceme víc. Stovky. Ne. Tisíce jednotek. Představte si tři sudičky, které stojí nad vaší kolébkou. Ta první vám dá rovínku sílu. Ta druhá vás naučí zacházet s mečem a ta třetí vám ten meč vloží do cesty. Ale vám to nestačí, chcete víc. Tak se vydáváte na pouť a shromažďujete zlato. Víc zlata. Tu pobijete bandu skřetů, tu pomůžete lidem v nesnázích. Tím získáváte své stoupence, s nimiž se později zmocníte prvního malého království. Teď už s vámi musí svět počítat. To je váš sen a za ním jdete. Tedy přesně řečeno, jde za ním Whismur Hill, hlavní postava fantasy strategie Black Moon Chronicles. Ale pokud ji budete hrát, tak se vás to týká také. Týkají se vás také ty nespočetné legie, které budete mít pod svým velením. Leitmotivem této hry jsou totiž bitvy, a to pořádné fantasy bitvy, ve kterých figurují kromě stovek upocených chlapů s meči i mágové, kteří mohou svými kouzly snadno zvrátit průběh bitvy. Důležitou součástí hry je skvělá atmosféra, která přispívá opravdu velké množství vojáků, kteří se bitvy účastní. Rozdíl mezi potyčkou a bitvou je především v počtu. Druhým atmosférickým prvkem je vynikající soundtrack a nesmíme zapomenout ani na důsledné oddělení samotné bitvy od budování armády.
Pokud patříte mezi příznivce válečných strategií a fantasy her, jděte do toho. Rozhodování vám může usnadnit také to, že hra je kompletně v češtině. To je od vás moc hezký, že jste mi vysvětlili minule, co je to multiplayer. Jenomže, Hošánci, věděli jste, že těch multiplayerů je víc? Ne, nevěděli. Prosím, já to třeba věděl. No, ty jsi taky chytrý, viď? Teď, abysme jí to zase vysvětlovali. Jako Cooperatively se označuje mod, ve kterém živí hráči spolupracují a hrají společně proti postavičkám, které řídí počítač. Tento mod má své největší kouzlo RPG hra. Pod pojmem mod si v daném případě můžeme představit pravidla, podle kterých se daná hra hraje. V deathmatchi se naopak snaží všichni pozabíjet navzájem. V tomto případě buď to nejsou ve hře jiné postavy než živí hráči, nebo jsou simulovány počítačem. Ve zvláštním, ale oblíbeném modu Capture the Flag se hráči rozdělí do dvou týmů. Každý tým brání svoji vlajku a zároveň se snaží sebrat tu soupeřovu. Rocket Arena je mod, ve kterém jsou do arény vrženi dva hráči se všemi zbraněmi. V aréně nejsou jiné předměty. Pokud je jeden ze soupeřů mrtev, přenechá místo některému z přihlížejících hráčů. Obdobou Rocket Arena je Last Man Standing, ve kterém jsou všichni hráči se všemi zbraněmi vrženi do arény najednou a ten, kdo je poslední, tak ten vyhrál. Víte, co znamená být chladný? Myslím tím skutečně chladný. Chladnokrevný. Nad úbytkem klasických kreslených klikacích adventur jsme již plakali v některém z minulých dílů Gamepage. Upřímně řečeno, těch několik českých projektů typu Horké léto nebo Polda hladové hráče nenasytí. Přesto milovníci počítačového dobrodružství nemusí zoufat. Jejich oblíbené hry to jsou totiž stále, jen se díky daleko akčnějšímu pojetí a filmovějšímu příběhu změnili k nepoznání. Jako In Cold Blood, tedy po česku Chladnokrevně, od autorů známých Broken Swordů. Jejich krédo je jednoduché. Chtějí, abyste se při hraní jejich výtvorů cítili jako při sledování filmu. A k tomu je v první řadě potřeba poutavý příběh. Ten je situován do blízké budoucnosti a točí se kolem špionáže a podvodů. Trochu klišé, ale věřte, že to funguje i po 119. Daleko zajímavější je ovšem forma. Jako zajatý agent MI6 jste na začátku hry podrobeni mučení a v podstatě hrajete vzpomínky, které se vám vrací do paměti. Velká část hry se tak odehrává v retrospektivě a teprve na závěr, když jde do tuhého, hrajete v aktuálním čase. Jak vidíte, graficky hraždíme z PlayStation, co se dá. Přetrenderovaná pozadí mají stylový ponurý odstín, který jen výjimečně naruší nějaké realistické zablesknutí či jiné efekty. Právě na nich, hudbě a namluvení postav se podíleli hollywoodští profesionálové a výsledek dokazuje, že se jejich přítomnost opravdu vyplatila. Tak co, líbí? Verze pro PlayStation je již na světě, PCčkáři si ale budou muset počkat do podzimu. Míšo, jak se ti hrálo? Jak se ti líbila hra? Dobře. Dobře, je to takový zajímavý, zase strašidelný, hororový. Jednou Ježiš, já jsem ve vodě. Jdete, pane. Můžu tě poprosit, aby si nám vylosovala výherce naší soutěže. Poslední soutěžní otázka zněla, ze které země pochází tým stojící za hrou Atlantis 2. Správná odpověď zní z Francie. A já jenom připomenu ceny. První výherce dostane originální tričko Final Fantasy, další hru Atlantis 2, třetí hodinky s Raymanem, čtvrtý předplatné časopisu Screen Fun a pátý tramtradá konzoli PlayStation s DualShockem. Normálně se po vylosování výherců soutěže s hostem loučím, ale já vidím, že tě hra skutečně baví, takže tady klidně můžeš sedět, jak dlouho budeš chtít a hrát. Děkuju. Jsem nezničitelný. V minulém díle jsme vám ukázali nějaké záběry z připravovaného Simon the Saucer 3D. Ale víte vy vůbec, jak to začalo? Já ne. Prosím, retro. Kdo by se nechtěl stát kouzelníkem a přičarovat si, co by se mu jenom zachtělo? Peníze, hojnost nejvybranějších lahůdek či přízeň lepých děv. Ale protože touha ovládnout magii v našem světě je pro většinu z nás nereálná, je potřeba obrátit se do říše fantazie, do říše počítačových her.
Jedním z těch nejpříjemnějších způsobů, jak se vcítit do role kouzelníka, je zahrát si postarší adventku Simon the Sorcerer. A vězte, že to bude převtělení více než příjemné. A to i přesto, že Šimon je spíše chlapec než muž a spíše nešika než moudrý mák. Ale o co si během hry užijeme méně kouzel, o to si více užijeme zábavy, pěkné grafiky a veselých dialogů nejrůznějších pohádkových postav, které obývají magický svět, do kterého se Šimon nedopatřením dostal. Ovšem případné hráče s labilnějším nervovým systémem je potřeba varovat před celou řádkou nelogických problémů a chytáků, jež dovedou doběla rozpálit i ty nejklidnější melancholiky. Ani dnes nesmíme zapomenout na naši soutěž. Opět tu pro vás máme připraveno spoustu krásných cen, včetně úžasné konzole s DualShockem. Dalšími cenami jsou celoroční předplatné časopisu Screen Fun, krásná bunda F1, hry F1 2000 a jediné, co pro to budete muset udělat, je napsat nám, kdo šlohnul tohle CDčko. Tak, teď vážně. Soutěžní otázka zní, kdo z českých jezdců testuje vozy Formule 1. Může to být za A Landa, za B Koloc, za C Enge. Své odpovědi nám zasílejte na adresu Česká televize Kavčí hory Praha 4 140 70. Pište a na obálku nebo zadní stranu korespondenčního lístku nezapomeňte napsat heslo Game Page. Tak, to je pro dnešek definitivní konec. Teď máte před sebou opravdové dilema. Jít ven, když je tam tak hezky, a nebo zůstat doma, když existuje tolik krásných her. To už nechám na vás. Však vy asi víte, co bude lepší.